originálek. To bylo nádherné. Jenom na tom. Ale milost je teda kouzelní. Ale to se mi on se tím vlastně řekne. Není to grafik. On se tím živí, on dělá velké pěstní pěstí. Lubo, že rob tak, jakože pristane. Já nevím, že je metrovej kotr a dělá tamhle pěstní folie třeba na kamiony, že je tam fotka, já nevím, čehokoliv. Takže k tomu pošleš obrázek nebo nějaký data a on z toho udělá některý možný nákup na Falcona nebo ty různý this baseline. Jsi na tom s baterkama.